Dobrý den, ukažme si, jak nastavit delší fakturační období aplikace Mergado. Standardně pan Mergado vystavuje fakturu za své služby jedenkrát za měsíc. Pokud však máme platit dvě či tři stovky každý měsíc, může to být otravné. V takovém případě je řešení jednoduché: navyšme fakturační období na tři nebo šest měsíců a administrativy bude méně. Ukažme si, jak na to. V aplikaci Mergado Navštívíme část Můj účet a ve spod stránky v části fakturační období zvolíme požadované období. Uložíme a vidíme, že období je již nastaveno. Ušetřete si čas, nastavte si další fakturační období.